song for the broken hearted. A silent prayer for faith departed. I ain't gonna be just a face in the crowd. Hello, my name is Bender a vítám vás u 6. dílu. Dneska vám představím tank EV215B. Je to 10. těžký tank britské linie. Tato bitva se odehrávala na mapě Bažina. Jel jsem tady se svým kolegou z klanu s Hanzem 209. Takže tenhle tank, co o něm, už má hodně silnou, myslím, že tam má nějakých 250 pancíře. Dělo má dost slušný, penetrace 259, damage 400, přebíjí to myslím 7 vteřin a něco. Já jsem tady chci podotknout, že jsem bohužel neměl hydronabiják, ani jak se teď jmenuje? Ježiš, teď mi to vypadlo to slovo. No, co přidává 5% posádce, ventilaci a maskování. A my jsme se vydali tady s Hanzem doprava. Víte, že jsme se měli jenom my dva. Takže nic moc, rozložení týmu. A o tomhle tanku spodek, když nauhlujete, tak by to mělo ty boky dingat, tady sami uvidíte. A ta vana, když tam trefíte, myslím, že když je to tak pravá část, tak tam je myslím motor, tak tam zapálíte. Takže všichni je na druhou stranu, my jsme tady byli sami, myslím, že na nás tady přijela IS-3, IS-8 a myslím, že 2 IS-7. Tak tady uvidíte, teda ono to tady mě to přebělo bohužel 8,5 vteřiny, tady jsem neměl, jak jsem říkal, ten nabiják. Tady jsme už s Hanzem udolali tu IS-8. Já jsem začal rychle couvat, aby mě bohužel zabili toho velitele. Já jsem si ho potom vyléčil. Vidíte 2-0, už to bylo, to byla ta IS-3, co jsme sejmuli. Vidíte 2 IS-7, pak IS-8, tak já jsem se nauhloval. Vidíte, že mě dingnul. Tady na nás najela T-71, s kterou si Hans poradil. Tady na mě najeli, to mě bohužel probili. Tady dvakrát mě probili, to šlo asi přes pás. Jsem se špatně nauhloval, byl jsem pod nízkým úhlem, tak tady pěkně do vany, tam nemůžete nic zkazit. Víte, jsem začal úhlovat, přijel, dingnul mě, nauhloval, teď mě prostřelil opět. Já jsem ho bohužel dingnul, trefil jsem ho špatně. Já jsem se tady začal opět úhlovat, teď mě dal jenom pásy, díky bohu. Teď přijel ten druhej, ten mě prostřelil a vidíte, už to bylo 500 života, byly na nás 3. A já jsem si tady nauhloval, teď mě opět trefil, koukejte, 9 života mám. A teď to začíná. Takže já jsem tady byl nauhlovaný. Mě sundal pásy, já jsem tady přijel přes to přední koleso střel, protože mi to prochází. A prostě já jsem tu stál, jak jsem nauhlovaný, tou věží vzadu, tak mě opět dingnul, vidíte. On to nabíjí tak rychle, že nepřítel si nesměl opravit pásy. A tady jsem ho pěkně sundal. Tady jsem měl druhý kill. Jel jsem pomoct Hanzovi s tou IS-7 a IS-8. Tady 7 už neměla žádný životy, on ji taky dorazil. A tu IS-8 teď už nebyl žádný problém jich sejmout ve dvou. Protože on, myslím, že dokonce přestal nějak reagovat úplně. Já jsem chtěl ho ramnout a pak jsem si uvědomil, že abych se o něj nezabil. Tak jsem tady poslal poslední ránu a Hans ho dostřelil. Tak vidíte, že my jsme si tady poradili se 4 tankama s Hanzem. Od něj to byla opravdu výborná práce. Co tady předved. Sice má víc kill než já, ale damage
měl nižší. To myslím, že dvakrát i nižší. A teď už zbývaly jenom 2 tanky. ST1 byla tam u nich a E5 byla někde na G7, tuším. Jo. A ona tam mířila, ona o mě nevěděla. Teď už byl jenom ten poslední a oni nekapovali, jeli si pro něj. Já jsem toho využil a najel na něj. On si mě nevšiml nejdřív. Tak jsem mu jednou rychle poslal a teď si mě najednou všimnul. Já jsem říkal, dohaj. Jsem si zkusil nauhlovat, on trefil pásy. Tak jsem takhle počkal. Čekal jsem, co udělá, protože on musí vyjet, já tam jezdit nebudu. Tak jsem se opět nauhloval. S tímhle tankem je to opravdu super se uhlovat. Skláte vám na uhled. Teď jsem poslal další, ale bohužel už jsem nedal takovou damage, abych ho dal na ránu. No a nakonec jsme ho teda udolali. No takže v tomhle replay jsem vám chtěl ukázat naší spolupráci s Hanzem, který hrál opravdu výborně. Potom, že Tyson tank, když jako každý říká, že i 7 hrozně dingá, tak tenhle tank dingá taky hodně. Pokud ho nauhlujete, pokud s ním umíte se správně natočit, ta věž není skoro penetrovatelná. I ta čepička je, nebo ta velitelská věžička je jakoby zepředu zkosená. No a spodek, když nauhlujete, tak ta vana někdy by mohla, ten hořejšek, ten snad ani nepenetrujete normálně. S hevinou, snad možná s TDčkem, možná i s goldem. No a to je asi všecko a příští replay nevím, na co bude. Omlouvám se, že jsem teda vynechal tank Conqueror, ale bohužel jsem někde ztratil ty replaye s ním. Jsem mě smazal všichni gameplay, takže bohužel na tank Conqueror zatím žádná recenze nebo let's play nebude. Takže děkuju za shlédnutí, mějte se a čus.